Vládní opatření omezila farmářské trhy. Konat se nebudou. Ředitel krajské hygieny odvolán. Přemysl Tomášuk znovu odchází. Sezóna výměny pneumatik vrcholí. V autoservisech mají napilno. Konec týdne, konec měsíce. Doufejme, že zatím ne konec světa. Usedli jste ke svým televizím a pustili si zprávy televize ZAK, což je rozhodnutí, ke kterému vám gratuluji. Tak se na ně pojďme podívat. Vláda nezakázala farmářské trhy. Dobrá zpráva, že? Pokud ale tušíte nějaký háček, tušíte ho správně. Farmářské trhy sice oficiálně zavřené nejsou, ale 20 povolených lidí na 400 metrech čtverečních, to je pro prodejce podmínka přímo likvidační. Stánkaři si v takovém případě nevydělají ani na nájem za místo. Asociace farmářských tržišť se proto rozhodla, že se je nevyplatí pořádat, pokud vláda tuto podmínku nezruší. Farmářské trhy na plzeňském náměstí navštíví každou sobotu dopoledne tisíce lidí. Teď v sobotu bude ale náměstí prázdné. Žádné stánky, žádné oblíbené zboží. Bohužel jsme skutečně nemohli uspořádat plzeňské farmářské trhy, protože vládní opatření je vlastně znemožnili. Ono to zdánlivě vypadá, že trhy můžete pořádat. To vyjmenované zboží vlastně se prodává na plzeňských farmářských trzích každou sobotu, to není vůbec problém. Ale problém je dodržet omezení 20 osob na 400 metrech čtverečních. No je to škoda, no, že nebudou. No. Takhle, jako když, no, když je ten vir, tak by mohli, jo, tak by mohli bejt. Vzhledem k tomu, že ty lidi taky, co to prodávají, by si zasloužili ty svoje výrobky prodat, tak si myslím, že by to mohlo být trošku uvolněnější. Jednou z těch, kdo si prodejem svých výrobků vydělával na živobytí, je Helena Macháčková. Prakticky nevynechala ani jedny trhy. Je to na trhy, kdy jezdíme ve dvou, aby jsme to všechno zvládli, platíme tam nějaký místo, platíme cestu, stojí nás to den času, tak je ztrátový, pokud zákazníci tam nemůžou přijít. Klesají nám tržby, nemáme odbyt, máme připraven výrobky pro lidi, máme plný sklad a nemáme ten odbyt, ten prodej. Omezující opatření vidí pořadatelé trhu od vlády jako nefér. Diví se, proč neplatí také v obchodech a supermarketech. Protože toto opatření 400 metrů čtverečních pro 20 osob neplatí v běžném maloobchodě. Proč tedy v obchodním domě XY není podobné opatření, přitom farmářské trhy jsou o prodeji dobrého jídla, zdravého jídla a hlavně venku. To znamená, že tamto šíření nákazy je mnohem nižší než v běžném maloobchodě. Asociace farmářských tržišť se snaží tuto situaci řešit na celostátní úrovni, ale zatím to vypadá, že marně. My jsme v momentě, kdy vyšla ta nařízení, ta nová opatření, tak jsme usedli a napsali vládě dopis, aby odstranila tu nesmyslnou podmínku, zejména tu poslední v tom výčtu, a to jsou těch 20 lidí na 400 metrech. Zatím nás nikdo tyto dny z vlády nebo jejího okolí nekontaktoval. Pokud se nepodaří omezení pro trhy odstranit, hrozí, že nebudou ani ty adventní, na které chodí nejvíce lidí a které začínají měsíc před Vánoci. Tady komplikuje situaci i to, že se nesmí na veřejnosti konzumovat alkohol a málo kdo si je dokáže představit bez svařeného vína nebo teplé medoviny. Miroslav Sedláček, televize ZAK. Rychlá pomoc svědků zachránila život řidiči, který ve čtvrtek odpoledne skolaboval za volantem. U Kazmějova vjel se svým autem kvůli zástavě srdce do silničního příkopu. Toho si všimli lidé ze tří projíždějících aut, kteří na místě zastavili, vynesli muže na trávu a začali s masáží srdce. Takovou okamžitou reakci ocenili záchranáři, kteří poté muži nasadili defibrilátor a odvezli ho do plzeňské fakultní nemocnice. Tragická dopravní nehoda uzavřela ve čtvrtek večer dálnici D5 u Rokycan. Ve směru na Prahu tam začal couvat kamion, potom co jeho řidič pravděpodobně přehlédl dálniční sjezd. Zezadu do něj při nebezpečném manévru narazila dodávka. Muž, který seděl za jejím volantem, utrpěl velmi vážná zranění, kterým na místě podlehl. Couvání na dálnici je zakázané. Za přestupek hrozí ztráta řidičského průkazu až na rok. V úctyhodném věku 93 let zemřel belgický veterán Hubert Rau. Jako dobrovolník sloužil u 17. střeleckého pluku americké armády, která v roce 1945 osvobodila západní Čechy. Rau, který zbytek života pracoval jako pošťák, se do Plzně rád vracel a byl pravidelný účastník slavností svobody. Pokud vlastníte automobil, nezapomněli jste náhodou na něco? Ano, tradiční zábava. Přezouvání pneumatik z letních na zimní je opět tady. Přezouvací sezóna vrcholí a v autoservisech mají napilno.
Jak to v jednom takovém vypadalo, uvidíte v naší reportáži. Letní pneumatiky sundat a uložit do skladu, ty zimní naopak nafouknout a připravit tak auta na nevyzpytatelné počasí. Automechanici teď mají napilno, potvrzují to i pracovníci jednoho z plzeňských servisů. Jsme poměrně ve velkém náporu, nicméně musím říct, že tato sezóna je taková malinko klidnější. To asi jenom z titulu toho, že hodně firem a hodně naší firemní klientely je na home office, takže se nám podařilo je rozložit to přezouvání do většího časového prostoru. Výměna pneumatik trvá zhruba půl hodiny. Denně tak zvládnou mechanici přezout až 70 aut. Zákon Čechům povinnost přezouvat pneumatiky přímo neukládá. Odborníci se ale shodují, že jízda na letním vzorku je hazard. Pneumatika je lepší jednak ve směsi, protože je měkčí ta směs, je tím pádem lepší přilnavá k té kluzké vozovce. Přezouvat vždycky s dostatečným předstihem, už jenom kvůli kapacitám servisu a hlavně sledovat předpověď počasí. Zimní pneumatiky totiž musí být na autě ve chvíli, kdy je na silnici sníh, led nebo námraza. Protože už mám letní sjetý, ty budu měnit, takže a zimní mám nový, takže musím přezout. Hlavně na pokuty nemám, jsem na mateřský. A nebojíte se, že bude nával v servise? Nebojím, protože já mám známýho, který mi to sofort přezuje. Když se snížilo počasí, jako když šly teploty dolů, no, takže i s údržbou s autem, tak se rovnou přezul. Vždycky začátek zimy je komplikovaný a složitý v tom, že lidi nejsou zvyklí. A ani sebelepší zimní pneumatika nezachrání toho člověka, když pojede neopatrně. Stále proto platí, že hlavní vlastností dobrého šoféra je předvídavost. Jiří Wiesner, televize ZAK. Krevní plazmu od pacientů, kteří prodělali nemoc COVID-19, schání v klatovské nemocnici. Od listopadu ji budou moci darovat v tamním transfúzním centru. Protilátky v plazmě pomáhají s léčbou nemoci. Darování cenné tekutiny tak může zachránit lidský život. Klatovská nemocnice proto nyní vyzývá vhodné z COVID-u uzdravené dárce, aby přišli darovat plazmu a pomohli s léčbou dalších komplikovaných pacientů. Hlásit se můžete na telefonní lince 376 335 863. Přemysl Tomašuk ředitelem krajské hygieny byl, pak nebyl, pak znovu byl a teď už zase není. Odvolalo ho ministerstvo zdravotnictví. Krok teď potvrdil rezort vnitra. 70-letého Tomašuka zastoupí Michal Bartoš, který vedl plzeňské hygieniky už během jarní vlny epidemie. Opakuje se tak scénář z loňska, kdy musel Tomašuk odejít kvůli problémům s vyplácením odměn podřízeným. Na novou posilu se budou moci těšit tachovští policisté. Jmenuje se Bart, rasou německý ovčák a jsou mu 3 měsíce. Štěně teď začal cvičit kynolog. S výchovou pomáhá i zkušený psí kolega Hektor. Při výcviku si teď zatím Bart hlavně zvyká na lidi. Do akce po boku policejního psovoda by pak mohl zasáhnout za rok a půl. Naposledy v sobotu zaspívá letos lidem fontána v Mariánských Lázních. Oblíbená turistická atrakce se tak ukládá k tradičnímu zimnímu spánku. V 7 hodin večer se rozloučí hudbou pro fontánu od Petra Habky. Technici ji potom zazimují, znovu ji návštěvníci uslyší až 30. dubna příštího roku. Teprve 16-letý obránce hokejové Škody Plzeň David Jiříček figuruje v nominaci kouče Filipa Pešána na nadcházející turnaj Karjala Cup. Jako náhradníci byli pozváni také gólman Dominik Frodl a útočníci Petr Straka, Petr Kodítek a Matyáš Kantner. Česká reprezentace odletí do Helsinek v pondělí. První zápas ji čeká ve čtvrtek v 18 hodin proti Švédsku. V sobotu Česko nastoupí proti Finsku a v neděli turnaj uzavře duelem proti Rusku. Letošní mistrovství České republiky v automobilových soutěžích končí předčasně. Pořadatelé rally Šumava, která měla být příští víkend posledním dílem už tak zkráceného šampionátu, museli závod zrušit kvůli zpřísňujícím se vládním nařízením v době pandemie koronaviru. Klatovská soutěž se měla jet původně v klasickém dubnovém termínu. Tehdy pořadatelé odložili kvůli první vlně pandemie na začátek listopadu. Teď však přišla stopka definitivní. Zprávy jsou u konce, ale program naší televize pokračuje. Těšit se můžete třeba na pořad Plzeň v kostce. Nebo si vydlabejte dýni, udělejte kakao a užijte si klidný halloweenský víkend. Mějte se moc hezky. Naschledanou.